Já vás vítám u nového videa, tady je Vojtacho1 a je tady se mnou Farmex 111 a potom Farmex a další nějaký čísla a dneska se zahrajeme speedrun a oni mě budou hantovat. A můj cíl bude se dostat do Nedru a v tom Nedru do Fortressky. Ok, mám tady na to 2 lidi. Tak to je všechno. A na začátku mi dají jenom trošilinku náskok. Protože to dělám poprvé. Tak napoj se. Jo, mě to furt vyhazuje. Zkuste ještě jednou teda. Tady Farmex 1.1 už je hele, jo a pozdravte. Jo, ahoj. Ahoj. Tak. Jo, tady je ten. Já jsem tady nahoře, čau. Do portulna. No tak, teď se tam musím napojit. Musíme počítat. Tak, můžeme? 3, 2, 1, teď. Já mám výhodu, že mi to spavnulo jakože tady na tomhle. Tak. Linku zdrhám. Wow. Ale má se, už skoro bude, jo? Každých pár sekund. Už skončil čas. OK. Tak. Já už jsem dosti daleko, si myslím. Tak můžeme mít vyplay mikrofon. Někdy, ať si můžeme povídat mezi sebou. Jo, ale oznámte mi to, jo? A maximálně 25 sekund. Jo? Jo, tak teď se budeme bavit. Ne, můžeme jak chceme, ale nemůžeme vyžat 2 minuty. Tak jo. Ani minutu. Vy prostě ať to nejsou tyto Jo. Tak. Já už tady se těžím. Už tady jde. Yes. Ale ne, mě to laglo. To potom si Co? Ale nic. Doufám, že už nestojíte za mnou. Jako, jo, to je už druhý pokus. V minulým hnedka stáli za mnou. A hnedka mě málem zabili. No, málem. No doslova, už měli to je jedno. Děláme nejmeč. Ale já si taky můžu někdy stlumit mikrák, jo? Jo, tak to bude to takový, jako jo, pro ty fanoušky jim to vysvětlí. Jo, no. Tak hele, teď se stlumuju. Tak, stlumím. Hele, lidi, už jsem tady. Jsem byl jenom chvilinku pryč. Ale musím zdrhat, jakože. On už je jakože dosti dobrý v tom manhuntu. Dost. Extra. A stlumenej. Jo, ano, voláme si. Tak. OK, moje taktika je asi taková, že já nejprve zabiju to Farmer 1.1 a potom až toho druhýho. Ne, pojď za mnou. Jo. Tak pojď za mnou. Hej, já jsem v poušti. Jsem v poušti, to je hrozně blbý. No, dobrý. My tady máme invazi
skeletonů doslova. Já teď... Někdo nám tady umřel. No tak, ale jestli mám nakonec na životu. Já mám jenom 1 nebo 2. 1. Tak. Prčic, se chci vypnout telefon. Slyšíte mě? Má se slomený mikrák zas. To típlo. Já mu volám znovu. No nic, sorry, ono se to típlo. A furt natáčíš? No jasně. No bejt. Bacha za tebou. Za mnou nebo za kým? Za Tomikem. Dobrý, už jsem to lekla. Tak. Čic. Pojď za mnou, zdaj, rychle. A nezastavuj. Já si tady udělám jednu věc. Musíme z tohohle biomu pojít. Neslyší teďka. Já jsem teďka, že úplně ve skvělém biomu. Tak. Já myslel, že je tady portál. What the? Ten portál? Co? Teď já jsem jeden kvůli portálu. A on to není portál. Slumuju, kluci, na chvilku. Tak. Ale musí tady být. To si děláš srandu. Taky teda. Aha. Snad ne. Hej, ale já reálně doufám, že jakože oni mě nezabijou. Já mám mega strach, že oni mají za mnou najednou zjevijou a udělají pap, pap, a já budu mrtvej. To dost doufám, že se nestane. Já tady. Já jsem ale docela daleko, takže. Já oni jsou v plusku, tak to je dobrý. Já tady dole vidím. Mám svůj člun, takže kdyby náhodou, to můžu zdrhnout. Což je velice dobré. A já jsem vlastně nechal tam, kde si na oceánu. Tak to je jedno, to těžit nebudu. Ale reálně spěchám dost. Protože mám hodně velký strach. Rovnou beru a jedu dál. Věci si udám dál od nich. Hodně daleko. Ještě tady natížím pár melounů. Já se sekerou. Tak, bum, bum. Rychle. Udělám. Dám toto. Tady se těžím. Mám už kámen. Yes. Dobrý. 6 stačí. Tak. Ale ne, začíná noc. To je blbý. Hodně. Ale víte co, já se radši schovám. Aby jsem jakože hnedka neumřel. Jakože já neumím přežívat noc. Co musím přiznat, že já dost neumím. Dost. Vůbec. Tady natížím trošku toho. Ještě trochu toho. A budu se okamžitě stavět nahoru. Že hej, jakože já nechci hnedka umřít. Stavím nahoru. Tak. Meloun, 1. No a je to tady. Tady beru 4. Hnedka jdu 1.
2. Tak. Tady by se mohl přežít. Prostě zase mítnu mikrák. Hele, už! Už! OK. Jo. Jo. Už je noc, hele, neumřete? No a... No jo, to je škoda. A doufám, že hele, už nejste u mě. Ne, to bych vás viděl. Jo, vy jste až tam. Daleko. Dobrý. Tady mám pár dřeva. A já asi jdu to si dáš srandu. Skeleton creeper. Já si stěžím tady bambus. Z toho se dá udělat tyčky, ne? Jo. Ne. Tyčky dělají, ne? Já myslím, že se z bambusu dělají tyčky. Aha. No jo. Farmer nevěděl se, že se z toho dělají tyčky z bambusu. A hej, proč zase nemluví? Zase, jo. Ale nevíš, jestli se z bambusu... Co? U nás blbne internet furt. Jo. Furt jako. Do prčic. Ale ne. Hele, nevíte, za jídlo končí noc? My si chvíli stanovíme mikrofon. Jo. Já asi taky na chvilinku. Tak. Hele, jsem teď hodně potřeboval, jakože postel, jenomže jsem si ho nestihl udělat. Tak, ale už se pomalu bude rozednívat. Což je velice dobré. Já si, hele, jakože 100% nebudu dělat bejsku, protože to je vážně úplně zbytečný si dát jakože bejsku, když speedrunuješ. Ale jenom mi dejte chvilku, já teďka nebudu malinenkou chvilinku. No tak budu. Tak teď mluvím. Počkejte ještě. Počkejte. Sem. Rychle. Amo, ani se nebudu. Hej, já musím reálně brutálně rychle spěchat. Brutálně. Tak, bum. Tak já hele teďka nebudu chvilinku mluvit. Třeba jenom 15 sekund. 15. Dobrý, už jsem zase tady. Dobrý. Nejsou u mě. Už stop. Je celá to. Hej. Už to odslunte. Ano. Jo. Ano. Nevíte, kdy už bude jakože den? Za každou chvíli měl být. Yes. Ale měl, nevím tak. Já jsem teď docela hodně v bezpečí. Ale pojď zpátky, kde je bezpečné. Ale ne. Do prčic. Ale ne. Takhle, dobrý. Tak, já se jenom na chvilinku stlumím a počkám, až bude den, protože to ti pode mnou zmiznou. Doufám.
Nebo se jich budu muset zbavit. Což ne. To. Co? Dobrý? Jak neznám, až bude den. Jo, a proč? Mě to zajímá. Potřebuju zabít tam toho. Dobrý. Už je zase pode mnou. Říci. A už natáčíme tady 10 minut, už jako... 15. Tak jsme si říkali. 15. No, jo, no, jako. Tak. Já proč ho vlastně nevím. Yes! Hele kluci, já vám jenom v rychlovce něco řeknu, vůbec mi to neváže, že vám to řeknu. Mám trident. Normálně v chillu mám trident. Jo? Nevá? Já se asi mutnu. Kámo, mluvte. Mluvíme. Jo? Nemluvíte. Ať už je noc, ať už je den, ať už je den. No, jde měsíček. Jo, za chvilku vychází sluníčko. Už tam vidím malinko toho. Ale já bych jakože rád potkal Farmer 111. Velice rád potkal. Protože jakože jsem na něho vyzbrojen. Rozednívá se. Takže creeper, zombík budou pryč. Doufám. A proč zabijím furt tou sekerou? Oni se asi stlumí. Hele kluci, já se teďka na chvilku stlumím, jo? Jo? Tak jo. Oni mají tam blbou Wi-Fi. Asi, nebo jim blbne internet. Takže beru. A tady teďka není bezpečno. Takže beru a odjíždím. A já asi pojedu, takže tam. Kluci, mluvte. A my nechceme teď mluvit, to říkám pro sebe. Kámo, tak se ho stlumte, ježiš. No tak jo. Tak, má stlumenej. Doufám, že se nebavil o tom, jak mě už video a jak už kámo ty meče. Doufám, že nemají železný. Hodně na nic. Já mám vesnici. Yes. A zničený portálek. Yes. Yes, bro. Doufám, že v ní už nebyli. Třeba než jsou v téhle, že by na mě tady číhali. Počíháme si tady na něho. Hlavně zamaskovat ty, že tady nejsem, jakože já jsem se vypadl, jo, já tady nejsem. Hlavně se jdu tam konečně pro postel. A to je blbý, já vlastně ani nepotřebuju, když oni ji nemají. Hele. Furt mám pár pepánička, že se to furt hodně hodí. Jo a doufám, že jim fandíte. A ne jim. To bylo hodně blbé, kdybyste fandili jim.
ší. Tady už asi nic není. Tak já jdu. Hele, ne, tak nejdu, protože je tady pán Golem. A toho. Bom. Umry. Tak. Hej, teďka, kdyby na mě přišli, tak já jsem v prčicích. Kolik ironů? 4. No tak to je super, to já mám na meč. Na meč a ještě na štít. Štít. Tady. Tak. Ničím. A jdu. Čekaj, už se slomám. Kluci, už uběhly 2 minuty. Už ho nemůžete mít stlumený, jo? Jo? Tak oni se za chvilku odtlumej. Už jste se odtlumili? Jo. Kluci, já vám říkám, že já kdyby jsem vám teď šel proti vám, tak vyhraju, protože mám jednu velikou dobrou zbraň. No, to je jeden, že? No, to taky. Ještě něco. Co? Ne, nebudu to říkat. Kolik to dává těch damage? 6. Tak. Tak. Už jsem tady. Pij. Já využiju tady to. Doufám, že nejste u mě. Že ne? Doufám, že ne. Zase nemluvěj. Tu Wi-Fi máš špatnou. Co? Yes! Kámo. Tak já, hej, že teď úplně super věc jsem našel. Úplně, že super. A nebudu vám vůbec říkat, co to je. Ale super. Ale já vám poradím klidně, ať třeba Farmex 1 jde, jakože klidně, já mu klidně řeknu souřadnice. No. Ale jenom jemu. Ale jenom jemu. Jo? Tak nezajímá. Ach jo. Já co on vlastně teď dělá? Ne, taky no. Doufám, že mě... Ne, hledáte mě už? No a my si tady děláme věc. Ty vogo, tak teď jsem málem umrel. Jo, Vojto, a ty jsi umřeš. Co? Já vás neslyším zas. Já jsem vás Jestli se to? Jestli se počítá, když tě zabije zombík. Jo, jasně, všechno. Tak vidíš. Tak se potom to mi to, abys věděl jenom. Hele, byli jste už u Nether portálu? No. Ale, já něco našel. Co? Nebudu říkat. Poradím, jsou tam NPC. Chodijou tam NPCčka. Už víš? Neboli už víte? Ach, jim se to brutálně seká. Já nevím proč. U nás moc... my ti slyšíme úplně normálně. Tak třeba to. Kámo, já jsem mega vybavený.
Tak jdeme. Vy jdete po mně už? Ne, nejdeme. Co zas, my jdeme do jeskyně. Jestli já jsem to řekl. Ale jakože já za chvilku jdu do nedru, jo? Jenom tak trošlinku říkám. Slumili mikrák. Nebo ne? Asi ne. Nebo jsem zase sekla? Nebo típlo? Ne, netíplo. Oni mě hele slyšou, ale jo, oni mají slumeno. Bum. Taky mám slumeno. A víte, že já už já vyhraju, protože já už budu v nedru. Tak no, my budeme full avkovo. Proč? A proč? Hej, proč budete avkovat? Už ho nemůžete mít tlumenýho. Tam mě to furt vypíná. Prostě nemůžeme mít stlumený. Maximálně 2 minuty přece. No, takže... Teda minutu. Kámo, já doufám, že mě nezabijou. Jinak by to byl velký průšvih. Doufám, že nejsou ani jakože vůbec u mě. To bylo taky dosti velký průšvih. To bylo všechno velký průšvih. I kdyby se mi... Kámo, ale já už normálně hejže vyhraju. Já už půjdu do nedru. No jasně. Čekaj, já tady zadám lávu. Aby jsem měl všechen obsidián tady. Ten vytěžím. Čekejte. Tak, beru. Rychle tvořím dia. Krumpáč. Teďka se rychle natěžím tady obsidián. Doufám, že vím, jak se staví nether portal. Já hrozně doufám, že se objevím hned ve fortressce. To teď brutálně doufá. Kámo, mám další 3 obsidiány. Už mám 4. Kolik si je vlastně potřeba na jeden? 10. No, tak to není zase taková výhra. Tak. Zombie, ahoj, zombie, do prčic, dobrý. Takže já si teďka zadělám tady toto, ale všechen obsidián, já jsem se lekl, že jsou u mě, že brutálně. Naštěstí. Já za chvilku hnedka budu zdrhat od nich. Oni mě zabili. Jsou Sigma. Kámo. Vyhráli jste, gratuluju. Vyhráli jste, gratuluju. Bylo to jako, ale kámo, ty měl jsi to dobré jako. Jo no, ale už jsem se hezky těšil. Obsidiánek. Tak dobrý. Pohoda. Tak co teď? No dobrý. Mec hňazdo. Ale sakra. Viděl, jak jsem měl dobrý věci. Kdyby jsem měl vás viděl, tak vás porazím. Víš, co jsem ještě měl? Ještě jsem měl to, no, prostě štít, všechno. No nic, toto je konec videa a čau.